Bez problémů vyjetá zatáčka horní stopou. Ale ztráta 0,7. Pozor. Tohle nebyl vůbec pěkný pád. Ztratil rovnováhu v zatáčce, navíc ještě ztratil i helmu, koukám to. Tohle není dobrý. To byl velmi nepříjemný pád. V zatáčce parabolika. Tam se mu zařízla, zasekla se mu rana. Najel do toho trošku v záklonu, teď už viděl, že prostě střed ze sítí ho nemine, ale tady si myslím, že to byla velká smůla. Bože můj, hlavně, aby mu nic nebylo, to vypadá velmi špatně. Tak ve sjezdu speciál se startovním číslem 5 jel Ondra Bank a upadl. Naštěstí tam to bylo naprosto bez problémů. Filip Trejbal se sbírá ze země, což je to nejdůležitější, když se drží za hlavu. Tak on je Ironman, on je tvrdý chlap, svalnatej, což v tuhle chvíli ty svaly a to, že to je prostě pořez, je to největší závodník vůbec olympiády, teda myslím mezi sjezdaři. Ano, 193 cm, ale tohle to byl ohromný pád, tam určitě je otřesený moc.